O hory, vysoké Solanské hory, vy přijali jste tyto děvčiny od široké Valašské křídlo. Ach, Tereska, krásná jako tato stezka, 18, přece dožila se dneska. Ach, Vaneska, proč nemá jiné jméno? Jsi přece jenom hezká, jako obloha nebeská. Ještě 2 tady zůstaly, snad ne na pospas svému osudu. Ach, Eliška, proč jsi Eliška? Proč máš také jméno? Posledně zbyla tady Anička, kterou snad nebolí dušička za mnou. A ještě, abych nezapomněl, tu poblíž vyroste nedívča, Aneška. Také slaví svátek, tak blahopřejeme jí všem, nech žijí ve štěstí a zdraví.